Pane Jeřábku, depozitum pro kočky v Hradci Králové funguje už pár měsíců. Jaké máte ty prvotní zkušenosti? Tak zatím ty zkušenosti jsou pozitivní. Bylo to dlouho očekávané otevření tohoto zařízení nebo zařízení tohoto typu, takže z hlediska veřejnosti podle mě je vnímáno velmi kladně. Pojďme našim divákům vlastně přiblížit ty základní údaje. Když najdeme kočičku někde ve městě, tak ji tam můžeme odvést a naopak, když někdo kočičku hledá, může si pro ní přijet. Jaké musí splnit třeba parametry? Obecně zvířata jsou přijímána stejně jako do útulku pro psy, jenom za asistence strážníků městské policie. To znamená, ten, kdo tímto způsobem nalezne někde po městě kočku, tak ideální je volat 156, volat městskou policii, ona už se o vše další postará. A co je potřeba říct možná v první řadě, když najdeme opuštěnou kočku, ona nebo i kotě, ona může vypadat jako opuštěná, ale přece jenom kočky jsou trošku volnější zvířata nebo pohybují se po větším prostoru. To znamená, ta první zásada je nepanikařit, nevolat hned. Ona často si ta kočka najde cestu domů a když mezi tím je odvezená do útulku nebo do depozita, tak tu cestu najít nemusí. A to se může týkat zrovna tak i třeba malých koťat. Stává se, že je hlášeno kotě, které někde mňouká, je osamoceno. Ona, kočka je často přenáší a kočka nedokáže vzít 4-5 koťat najednou. Ona si je přenáší po jednom a samozřejmě, když tam jedno nechá, tak ona se často pro něj vrátí, pokud samozřejmě není zraněná nebo jí nepřejelo auto, ale může se to stát, že člověk se tam přijde podívat za hodinu a kotě už tam není, protože kočka se o něj postarala. Máte už nějaká konkrétní čísla v tuhle chvíli za tu dobu existence tohohle depozita? Kolik třeba kočiček se podařilo dostat do rodin nebo k lidem? Tak podařilo se nám umístit do náhradní péče 45 koček. Současný stav je 26 a převážně to jsou koťata. Dá se říct, že vlastně osud těch koček je v zásadě dvojí. Když se jedná o starší zvířata, tak pokud to jsou evidentně kočky domácí, mazlivé, tak se snažíme pro ně najít náhradní péči, protože by nebyli schopni přežít ve venkovním prostředí. Naopak, pokud se jedná o kočky, které jsou divoké, plaché, kde je evidentní, že dlouhodobě žijí na ulici, tak v rámci kastračního programu vlastně proběhne u nich kastrace a oni se vracejí do původního místa odchytu, kde vlastně zafunguje teritorialita těch zvířat, kdy kočka, když by byla odchycená z teritoria, které si hlídá, které si drží, tak by to způsobilo v případě, že bychom ji dali do náhradní péče, jenom to, že těm novým majitelům pravděpodobně znova uteče a ještě k tomuto teritorium obsadí nová kočka, nekastrovaná, která se tam bude dále množit. To znamená, ten princip je postaven na tom, že se do původního teritoria vrátí kastrované zvíře, které si to teritorium podrží, ale ta populace nestoupá a kočky se v tom teritoriu dále nemnoží a přežívají stejně tak jako předtím. Poslední dotaz, takový praktický, když si kočičku vyberu v depozitu, stojí mě to něco, nějaké finance? Ne, osvojení zvířete jak v přím útulku, tak v depozitu pro kočky je zdarma, takže po dohodě s pracovníky depozita nebo psího útulku je možný si ho vyzvednout bezplatně. Děkuji za rozhovor. Za málo.